to teď jdi na to. To je debil. To je debil. To je debil. To je debil. Kam jedeš, more? To je debil. To je... To je retard, vole. Pojď, dělej. Jak to f... Jak jde ten idiot? Kámo, já to zapasnu na video, na YouTube, ty vole. Mám si to si ještě jednou? No jako může, že si chceš retardem být, kámo. Kam jede? Ne! Ne! To je debil. To je taky retard, ty vole. Ty vole, tak asi už tak dvakrát porobila zelená, vole. No, to je retard. Už je extrémní, vole, retard. Kam jedeš, vole? Jde tu aktovku, vole. WTF, vole. To podle mě až moc přehnal. Boris! On jde úplně dozadu, vole. To je retard. Co to vyboural? Pojď. Co mu je, vole? Co mu je? Hej. Dobrá, ani vodí za ní, vole. No pojď! Jak běží, vole? Kámo, ty vole, to vezme na 100 prodou, kámo. Ty vole! To je debil. Retard. Retard. Čau. Dělám video na YouTube. To je tam ten, vzadu je můj kamoš. To je prostě jako malé vozítko. Já dělám video na YouTube, víš? A jak to tam dáš, vole? Co? Jak to tam dáš? Normálně, ale už tak dělám rok video. Ale nemám moc subscribe, jenom 58. Vojta Krgel. Jo. A pojď! Fakt sem dojde. To našli. To bylo tam u toho Granda, tam položil.